Nejen filmem živ je člověk. Česká televize vás zve ve čtvrtek 8. července od 20 hodin do Poštovního dvora na tanec s Českou televizí. Slovenskou šansoniérku Sidy Tobias s jejím typicky chraplavým a zároveň sametovým hlasem bude na pódiu střídat skupina Toxic s Klárou Vytiskovou, hrající hudbu na pomezí retropopu, soul jazzu a groove rocku. Vstup volný a vítaný až do naplnění kapacity. Dostaňte se do varu s Českou televizí.